špičkový lavinový batoh pro muže s integrovaným systémem Alpride E1 Electronic Airbag. Jistě oceníte i snadno a rychle přístupnou kapsu na bezpečnostní lavinovou sadu s úchyty na lopatu a sondu. Všechny přesky batohu můžete pohodlně ovládat i v rukavicích, takže nestrácíte ani drahocenné teplo, ani čas, pokud potřebujete rychle reagovat. Do hlavního prostoru se dostanete ze zadu. Batoh Solden Pro má několik praktických kapes a vychytávek. Vnitřní kapsu na vysílačku, kapsu na brýle nebo elektroniku s polstrovaným vnitřkem proti poškrábání, síťku na helmu v přední kapse, prostor pro hydratační vak, kompatibilní s Hydraulix Reservoirs, klip na klíče nebo píšťalku na prsním popruhu. Lyže můžete k batohu připevnit diagonálně nebo po bocích batohu. Snowboard uchytíte horizontálně nebo vertikálně na zadní panel. Díky postranním kompresním popruhům dosáhnete kompaktnějšího zbalení batohu.